Takhle, jak jede. A už zase začíná pršet, ty vole. Já musím úplně nahoru. Čekej. A teď zpátky. Ty máš, ale já to vemu stejnou dráhou jako ty. Možná to zkusím trochu dál. Hele Tome. Víš, co tady bylo? Víš, kolik bylo tady na... Počkej, stůj. Na tom místě, kde ty stojíš, hádej, kolik teď bylo vody. Si to přepočítám. Přidej tak 2 metry vody, hej. No. Tenhle kámen si tahal nahoru, vole, ne? Jo. Kde je pneumatika? Tamhle. Naše pneumatika. A tamhle ještě jedna vzadu. No. Čup, Tak. tak kolik to oprášil. Počkej. Můj bicykl ještě nejel, ale už jsme zkoušeli. Jak tohle je jezero? Nepletu se, jezero. Jo. Počkej. Můžu? Jo. Stačí. Teď A jde oprášil. Zkus zadní. Tak, teď ty mě budeš držet. Máme to každý... Teda na tomhle. Ne, na tam jedu. Ale pak já taky zkusím na tomhle. Ne, máme každý své. Obráceně No piči. A to šlo, aby to trochu vypadalo, já nebudu na YouTube dávat nějakou... Ono už se točí. Už celou dobu, co jsi pěl. Ty krávo, počkej. Hej, kejš, Peťo. Ty kokot. Peťo, počkej! Do piči. Nech to do piči, jau, moje. Au. Já teď jedu. Ne, ty čuráku, ty jsi to položil za prvý na mokrý a za druhý nejedeš. Tak, čau.